Další díl Indiana bude nabitý k prasknutí. Ukážeme si Guitar Hero na PCčku. Dále recenzi na Mirror's Edge, GTA 4, Madagaskar 2. Ale hlavně budeme mít exkluzivní rozhovor přímo z ústředí Electronic Arts, kde jsme měli možnost dokonce si zahrát nový Burnout Paradise Ultimate Box. Těšte se na příští díl plný exkluzivního obsahu. Přímý přenos ze studia vás čeká ve středu 11. února na PG24 od 17.00.